Přináším dobré zprávy. Vláda před chvíli schválila náš návrh zákona o léčivech tedy, který má dva základní principy, které by mohly být zajímavé pro české pacienty. Tím prvním je, že je tam schválena regulace takzvaných reexportů, to znamená toho stavu, který využívá situace, že v České republice jsou léčivé přípravky levné. Naše regulace je účinná, ale přináší nám to nevýhody v tom, že jsou tyto přípravky reexportovány do Německa, do dalších zemí, kde ty ceny jsou výrazně vyšší. Ten návrh přináší princip spočívající v tom, že Státní ústav pro kontrolu léčiv vytvoří ve spolupráci s ministerstvem seznam, kde uvede přípravky, které jsou citlivé z ohledu na české pacienty, které musí být dostupné v České republice. A tyto přípravky budou moct distributoři vyvést pouze po předchozím souhlasu SÚKLu tedy v rámci správního řízení. SÚKL na to bude mít 15-denní lhůtu, během které tyto přípravky nebudou moci být reexportovány, a v případě, že zhledá, že by došlo k omezení dostupnosti, tak zakáže vývoz těchto léčivých přípravků. Kromě toho novela obsahuje i nová pravidla pro klinická hodnocení, to znamená výzkum už pokročilých fází léčivých přípravků. Tady jenom uvádím, že do České republiky v této oblasti každý rok plynou 2 miliardy korun. Je to vysoce sofistikovaná činnost s vysokou přidanou hodnotou, která v podstatě využívá vysokých kvalit českých vědeckých a lékařských týmů. Ještě mám jednu zprávu, která není z jednání vlády a kterou mi teď poslal pan ředitel Státního ústavu pro kontrolu léčiv. Souvisí s tou situací na SÚKLu, kdy jsme odmítli další vydírání dodavatelské firmy v systému IT, a SÚKL se to teď snaží řešit svými prostředky trochu na kolenou v některých oblastech, ale podstatné je, že ústav funguje. A mám teď zprávu, že dnes ve 12 hodin bude spuštěn konopný registr, to znamená pacienti, kteří používají přípravky s léčivým konopím, tak zase budou moci se vrátit zpátky do toho elektronického modu. Připomínám, že tento registr byl spuštěn vlastními silami Státního ústavu pro kontrolu léčiv a za minimálních nákladů oproti tomu, co požadoval ten starý dodavatel. Pane ministře, zpět prosím k reexportu ještě na chvíli. Vy už máte jasný názor na to, jaké léky konkrétně by se na tom seznamu měly objevit, protože se vedla diskuze třeba o lécích na vysoký tlak, že se mohou nahradit jinými a v tom případě není to riziko ohrožení životu tak velké. Budou tam, nebudou, v případě jaké další? Já bych řekl, že ten seznam bude vytvářet SÚKL ve spolupráci s naším odborem farmacie. Bude to na základě odborných analýz a na základě analýz dat stavu v lékárnách, který SÚKL má k dispozici. To znamená, nebude to na mě, abych určoval, který přípravek tam bude nebo nebude. Ale k těm pravidlům. Tady je třeba říct, že my musíme poměrně se dostat na úzkou hranici, kterou nám dovolují evropská pravidla, protože tady zase narážíme na princip volného pohybu zboží a my můžeme regulovat ty reexporty jenom tam, kde skutečně prokážeme, že by došla k újmám zájem českých pacientů. To znamená, v případě, že ten léčivý přípravek je v rámci nějaké skupiny léčiv, které jsou volně zaměnitelné, tak tu regulaci provést nemůžeme. Bude to možné jenom tam, kde ten přípravek nebude moci být jednoduše nahraditelný jiným lékem.